Tak v tomhle tutoriálu nebudem dělat žádný video, žádnou grafiku, nic, ale ukážu vám, nebo vám spíš trošku naznačím něco o instalaci efektů a hlavně do After Effects, protože má s tím spousta lidí problémy a hodně lidí mi píše, že neví jak na to a podobně. Takže měli byste si uvědomit, že do After Effects jsou takový dva druhy pluginů neboli efektů. Ty, který se neinstalujou, který se pouze překopírujou do složky, který ukážou, takže jsou to třeba efekty od Videocopilot, jsou to všechny efekty od Videocopilot, teda prozatím, takže jako třeba Optical Flare, Twitch, VC Reflect a Shure Target, nebo jak se to jmenuje, mám je tady, takže tady mám třeba Twitch plugin, takže když si ho nějakým způsobem obstaráte, tak bude vypadat takhle. Tohle je Twitch plugin a bude to jenom takováhle ikonka. Má příponu AEX, což znamená Adobe After Effects Effect, nebo jak bych to přeložil. Takže tenhle jenom takhle jednoduše dáte kopírovat a pojedete do tohohle umístění. Takže místní disk C, Program Files, Adobe, Adobe After Effects, Support Files. Tady pojedete do Plugins a sem ho jednoduše takhle skopírujete, takže dáte vložit. Ona se vás to jenom zeptá, jenom, protože tady je jakýsi omezení, to jenom potvrdíte a je to tam. Takže tohle je jeden, tohle jsou jedny typy efektů. Pak tady máme ten druhý typ efektů a to jsou efekty nebo pluginy, které se instalují. Jsou to například třeba všechny tady k pluginy od tak třeba od Regiant, čili třeba trapcody, který znáte určitě, jako třeba Particle, Form, Shine, Echo Space, Soundcase a podobně. To jsou všechno pluginy, které se musí instalovat. Jsou to instalační efekty, nebo jak bych to nazval. Takže když si nějaký, třeba můžete si úplně v pohodě stáhnout trial verzi, tu si tam může stáhnout naprosto každý, nestahujte to z žádných uložtop, torrentů a podobně, protože jednak to má na sobě spoustu virů, je to většinou nějakým způsobem závadný a podobně, takže nejlepší, když si stáhnete trial verze, takže mám tady třeba Particular, tady to má, že to znamená, že to je pro Adobe After Effects, tady se vás to, tady máte možnost, jestli chcete plugin pro CS4, nebo dá se říct mladší verze, nebo starší, a nebo chcete pro CS5. Hlavní rozdíl mezi tímhle je, že Adobe After Effects CS5 je jenom pro 64-bitový operační systémy, takže vždycky musíte si stáhnout takový efekt, jakou máte verzi programu, takže třeba do CS4 vám nepůjde plugin, který byl 64-bitový stavěný pro CS5. Naopak CS5 by měla vzít CS4 plugin. Takže já mám CS5, takže tady vidíte, tohle je ten instalační soubor toho efektu. Když to trošku zvětším, tak vidíte, že to je prostě instalačka už od pohledu. Takže stačí dvojklik, ano, a proklikáte se prostě až nějakým, tady se to co si pracuje, taky se proklikáte až takhle, next. Tady se vás to zeptá, jestli chcete instalovat demo verzi, pokud máte i sériový číslo, tak můžete zadat sériový číslo. Pokud nemáte, tak dáte demo verzi, dáte done, pokud máte, tak vložíte kód, pokud bude správný, tak se on tady objeví zase done. Po téhle instalaci se vás u tohohle efektu nebo u téhle firmy, u Trapcode, vždycky otevře internetová stránka, kde se ten plugin většinou ověřuje nebo registruje, nebo nevím, co se tam s ním dělá přesně.
Takže to můžete v klidu zavřít, protože dá se to instalovat vlastně i bez připojení k internetu, takže tohle by bylo k efektům. Tak. Když už jsme u nějakých efektů, tak ty potom samozřejmě najdeme v After Effects, takže když si vytvoříme kompozici, já si vytvořím jenom solid, abych to mohl na něco dávat, takže ty máme efekty, najdeme samozřejmě tady. Když jsou od Tarp Code, tak se tam vytvoří automaticky tady k, pardon, tak se tady vytvoří automaticky složka. Tarp Code tu tam nemusíte vytvářet vy, ta se tam vytvoří sama, to je všechno automatický, ty instalačky, a tady máte nahrnutý všechny ty efekty od nich. Stejně taky máte tady k efekt, pardon, tady efekt Tarp Code tady. A máme všechny tady. Stejně tak video copilot, všechny mám tady. Takže to by bylo asi zhruba k efektům. Když už jsme u efektu, tak můžeme něco říct i o presetech. Presety jsou předlohy, které jinak máte i tady v After Effects, jsou i v základní verzi, nebo ne v základní, ale jsou prostě v klasické verzi. Jsou zdarma, ne všechny, tyhle tady mám navíc třeba, ale většinou tady třeba ty textové presety tam jsou a tady podobně tady ty transition přechody a tady tyhle jsou třeba všechno. To jsou všechno presety nebo předlohy, které jsou volně, jsou tam zdarma, takže tady si můžete aplikovat. Když to otevřete, tak tohle jsou všechno presety. Když se na ně podíváme zase trošku zblízka, tak třeba Twitch má taky presety, tady vidíte presets. Tak, tohle jsou takzvaný presety. Nemá to ale bohužel žádnou koncovku, na které bych to ukázal, ale vidíte, že tady má napsaný preset, takže předloha. A jinak ty, pokud třeba si nějaký najdete na internetu, tak zase tu složku skopírovat klasicky. A zase do umístění, tohodle ne, ale tentokrát ne do plugins, ale tady do presets a sem to normálně skopírujete. Pak vždycky, když vždycky kopírujete nějaký nový plugin, preset nebo i třeba nějaký písma nový, který si stáhli, tak buď tady dáte, u presetu by mělo stačit tady dát refresh list, ale u pluginů musíte vypnout, zapnout program, jo, takže restartovat program. Takže to by bylo asi všechno, doufám, že jsem nic nezapomněl. Asi to je to hlavní, takže jak jsem říkal, jsou pluginy, které se instalujou, jsou pluginy, které se stačí jenom skopírovat, presety stačí jenom kopírovat, pokud nejsou třeba součástí nějakého pluginu, který si tam dá automaticky sám. Takže doufám, že jsem vám pomohl. A já se s vámi loučím.